Lidi. Čau lidi. Dneska budeme... Uznáš vidíte. Takže čus lidi, čus. Dneska budeme reagovat a jsem na tady... Fiziho. A mám... Na pranku. A jsem tady nový člen lidi. To je můj blácha. Takže jdeme na to. V reálném životě, takže v tomhle videu uvidíš 10 způsobů, jak ukrást brainrot, který následně prodáme a zjistíme jeho hodnotu. Takže jestli chceš vidět, komu se to povedlo a měl brainrot nejdražší, tak sleduj. Tak jo, máme tady dnešní první způsob a já věřím, že tohle vyjde. Jak můžete vidět, mám vlastní brainrot obleček, ještě tenhle klobouček. A kdo si zasměje, tak sníčili papričku. Jak fakt. Jo. Takže si ho nasadím a jsem takovej dinosaurino bambino. No a Roblox paňáčka musím určitě obalmutit, proto... Dejte like a opět. Na uši Já jsem taky- dáme challenge lidi. Na konci oba dva musíme, všichni tři musíme sníst chili papričku, ok? Jo. Ale jenom kousek. Vlastně ten brainrot postavička, takže tam patřím. Takže doufám, že mě tam pustí. Jsem opravdu vzácnej. Tak jo, rovnou můžeme vyrazit. Jo, novej brainrot, kde se tady bereš? Ahoj, já jsem dinosaurino bambino. Ale brainrot ti nemluví, takže ty jsi fejkovej brainrot. Co, ale já potřebuji dovnitř. Ty nemáš ani žádnou hodnotu, já se tě tam nebudu brát. Takže běž, Ne, běž. si dovnitř. Já vím, on ho ukladne. On ho ukladne. Běž. Ať už tady nevidím. Tak jo lidi, máme tady další způsob a teď jsem si vzal ten Lucky Block, protože se ho s tím Roblox panáčkem pokusím vytradit, ale on vůbec neví, že ten Lucky Block je falešný a ze spoda je úplně prázdnej, takže já ho zkusím vyměnit za nějaký vzácný brainrot. On si veme ten Lucky Block, já si vemu brainrot a přitom tam nebude mít vůbec nic, takže ho trošičku skemneme, ale doufám, že to se mnou bude. Ok, ale... Skemíky. Z chemiky, ale kámo, může dostat ban na doživotí. Jako. Jo, vlastně jo, když jako někoho... Chtít vyměnit, tak to jdeme zkusit. Ahoj kamaráde, koukám, že tady máš krásnou bejsku a já pro tebe mám speciální nabídku. Chtěl bych vyměnit ten Lucky Block za nějakýho tvýho brainrota, třeba tu žvejkačku na tom kole. Jo, to je hodně. To se nevyplatí. To se Ale vyplatí. Ne, koukej, ono to je mytek a borec to tradí za secreta. A jo. Nevytradí, jako je to za ní, jako... Lákavá nabídka. Jo, asi o tom popřemýšlím, počkej. Asi jo, tyjo, beru to. Tak jo, můžeš to mít klidně nějaký secret, tak otevřeš mi bejsku. Otevírám, Tak, já ti to předávám Děkuju. a já si ho jdu teda vzít. Dobře. Tohodle teda si Jo, můžu to vzít. je on, přesně tak. Děkuju, tak já si ho beru a Tak. užij si Lucky Block, čau! Ahoj. Super, tyjo, to jsem si přesně představil. Ale tady nic není. To je žádný Lucky Box. Takový fejkový Lucky Box pro. Lucky Blocks. Lucky A Blocks. to, že ho má zadarmo. Lucky Blocks. A má ho Lucky zadarmo, má ho zadarmo. Proč jsi nevzal strawberry? Ahoj, Adetko, koukej, co jsem ti přines, ale... Jo, ale nikdy jsme tohle video neviděli. Já jsem to neviděl. Ale nový Já fyzikl. taky ne, kámo. Viděl jsi to, Martina? Na. Ty? Ne. Tam ho vidíte, nový Jo, na fizzy. TikToku, jo, na TikToku. Jo, jenom na TikToku. Vidíte to? Nový fizzy drink lidi. Nějaká chocolate milkshake a Halloween. Jo. Ne, Jo. to není ten Halloween. Počkat, co to tady máš? No to jsou nové produkty, no a jsou tady různý sticksy v různých příchutích, například ketchup, kuře a nebo hot dog. Jsou vážně luxusní, každopádně tady máme i nový fizzy drinky a kdybyste je chtěli ochutnat i vy, tak je seženete v nejbližší večerce nebo na stránce fizzyshop.cz a schválně vám ani nebudu říkat, co to je za příchutě, ale jestli jste je ochutnali, tak to nezapomeňte napsat dolů. Ty krávo blbáš, jak to nevidět. Kámo, jo. Ty vole. Nemluvte sprostě, nebo to stanu plán. Jakože ne, když se začne něco youtuber, tak ne. Až potom, když budeš mít třeba 100. Do komentářů. No, to je fakt super, Anetko, rozhodně si pak vezmu, ale teď bych rád věděl, jakou hodnotu má tenhle No brainrot. tak to musíš otočit. Co? 400 milionů, jo, tak to mám pěkně vyděláno, myslím si, že dneska všechny rozsekám. Kámo, Naplánujte si reklama. ideální trasu pro své další dobro. Počkej. Prostě si neděláš. Tak lidi. Tak. Čemu to tak vypadá? Milionů, jo, tak to mám pěkně vyděláno. Zlepku, takže doufám, že se mi podaří mu něco ukrást, protože budu dělat, že se mu tam něco rozbilo, takže doufám, že mi otevře bejsku a já mu ukradnu nějakého secret brainrota, protože brainroty mám fakt rád. Schválně napište dolů do komentářů, jakýho brainrota máte nejraději. Já mám rád asi Co
máte rádi za brainrota? Hej, mě, asi ten tum sahur. Ten už není, no. Jak Já to laka srlatýho. Dragon Canelo, ne? Prostě úplně všechny miluju. A počkej, Fizzy. Já mám rád Počkej. Strawberry Elephant. Počkej, nic tady musím to... Najít, počkej. Co? Fyzio, počkej. Jestli na nás budeš koukat, Fyzio, tak my máme tu tvoje peníze, kámo. Takže, jestli by to bylo platný, tak tady máš peníze. Jo, tady máš. Teď je tu zpátky. Tak jdeme na to. Otralala nějaký úplně brutálně secret, takže jdeme na to. Čau kámo, já jsem opravář a zjistil jsem, že ti na bejce teče voda, ale potřebuju pomoc, pojď za mnou, pojď. Dopředu. Tak, tady počkej, co? Já jsem zjistil, že jsem zapomněl nářadí, takže musím zpátky, počkej tady, jo? Já počkám tady. Tak, vezmu si třeba toho. Jo. Cože? Ty mi kradeš moje brainroty! Co ne? Že to můžeš dovolit! Blud kámo řekl bedrundy. Nebo něco, neřekl brainroty, ale něco úplně divnýho. Ať nic jsem ti neukradl, jo, dobře, tak jo, vrať ho tam a zmiš! Jo, pardon, běž! Tak lidi, můj další způsob bude naprosto geniální. Sledujte, mám tady tuhle ceduli, na který je jasně napsáno, že... Lidi, jakoby, koukněte se na jeho Robuxy, kolik má Robuxů a kolik si, za kolik si to chce koupit. Kámo, a jo? Čistý scam, kámo, čistý scam. Jsem si za 39 Robuxů koupil odemčení pejsky. No a tomu jasně ukážu a on mi prostě musí odemknout. Doufám, že poslechne a pokud ne, tak mu řeknu, že na něj zavolám adminy. No, držte mi palce, tohle rozhodně musí být. Dobrý den. Ahoj. Já jsem si za 39 Robuxů koupil to, že se můžu dostat k vám dovnitř. Tak to vyzkoušej. Ale měl byste mi to otevřít. No já ti to určitě otevírat nebudu. To je moje pejska. Dobrá, tak já se tam nějak zkusím dostat a... Můžeš to zkusit. Ne, Ale Kámo, když doslova. lidi, dneska budou 2 videa. Jedno čili papričku a jedno tajto, kámo. Ne, však na videu dáme tu čili papričku A jo? a potom dáme funny videa. A funny videjka ještě. A pak natočíme něco A nebo na to. dáme reakci na Tario. Jak chcete? A nebo na Duda. Tak jo, na Doda. Ok, na Duda. Kámo, co, Myslím si, že ti... co ten blbec děláš? Tam má dveře, lidi. Čutá. Tady má dveře odemčený. Jo, kámo, on to nějaká... Čumek čumí. Kámo, on co PS mě změnil. Extrémně, no, on má jiný... To určitě nevíde. a vy mě tam nepustíte? Já určitě ne. Ne, to si děláte legraci, prosím. Ne, to jsou mý brainroti. Ach jo, Tak tohle to mi bylo- nevyšlo. Byl to zbytečný kup, takže běž. Máme tady další způsob a musím říct, že tenhle ten způsob se mi fakt líbí. Jsem hrdý, že jsem ho vymyslel, protože jak můžete vidět, tak jsem se převlíkl do takovýhleho kostýmu a schválně, jestli poznáte, kdo to je. Ano, přesně tak, je to majitel hry Steel a Brainrot, takže teďkon si nabarvím obličej na žlutou a pokusím se Roblox padáčka zmát s tím, že jsem majitel a potřebuju hodem rychle mu sebrat nějaký Brainrot, protože je s ním nějaký problém. Doufám, že mi na to skočí, ale myslím si, že by mohl, protože vypadám úplně stejně. Jenom si teda nabarvím ten obličej, jak už jsem říkal, a můžeme jít za ním. Ahoj kamaráde, určitě víš, kdo jsem. Dobrý den, vy jste majitel hry? Ano, přesně tak. Takže mi dáte nějaký brainroty? Kámo, jak bludnu. Tak to jsem já, ano. No, Takže ahoj Fizzy, dneska budem si hodně... přemýšlím, že bych ti je mohl dát, ale má to jednu podmínku. Musíš mi otevřít pejsku, já ti odnesu jeden brainrot a přinesu ti úplně novej a lepší. Jo, tak to běžte. Lidi, chtěl jsem říct hodně na babu, jako... Co jste jako Kámo, jako já jsem dělala na co jste mysleli, uchráci, jako... Pane, No, děkuju, tak prosím. Tam vejdu. Jo, dobrý. A který bych si vybral? No, vemu si třeba tohle a přinesu ti za něj úplně nejvzácnější brainrot, který existuje. Jo, tak to je paráda, pane, já mám dneska takový. No proč nestopujte furt? Kámo. Šimpanzini bananini a nejlepší brainrot je mňaul, anebo ten... Trlák svatý. Ne, drak je třetí. Potom je Strawberry Elephant.
Já se v tom vyznám, kluci. Už to hraje každý. Štěstí, jo! Nehraju. Takže lidi, tady tu reklamu. Posebeme. Hotovo lidi. Anetko, už jsem tady, já jsem se nechtěl ani převlít, ale podívej se, co jsem ukradl! No, ale já si myslím, Víťo, že když to otočíš, no nejsem si jistá, jo. Co? To má hodnotu jenom $1! No, tak to jsi úplný novýk, Víťo, tohle bych vážně nechtěla. Ach jo, to... Kámo, no nic. Kam to jsem ani nechtěl já, to jsem ani nechtěl já. Kámo, no nic. Kámo. Chudák Vítě. Ale do té sbírky taky nechci, takže to zahnuju. Ach jo, měl jsem si vzít nějakýho lepšího, kdo to měl vědět. Už tady čekám 2 hodiny a ještě jsem tady nikoho neviděl. To je opravdu divný. Budu čekat dál. Tak jo lidi, mým dalším způsobem je ten, že jsem se převlíkl jako multi... Okay, lidi, Asi bude za chvilku part 2, protože už jako dáváme 10 minut jakoby. Takže my vám... Zatím. Takže mezi tím Martin jde pro chili papričky, jo, tak počkáte si chvilku. Tak jo lidi, první... Máme tu papričku, jo. Pálivou. Jo, pálivou To je papričku. 6-7. Když ho otočíš, koukej. Když ho otočíš a takhle ho točíš. Koukej, tohle Ale je 6 vydírali jsme. a tohle je 7. Takže Dobrý, já jdu, tak. 6. Takže 1, 2, 3. Palí. Ty vole, to pálí. Dělej vodu. Nedám. Nedáš? Ty vole, to pálí. Tak kolikrát lidi. Já jsem debil. On to sežral celý. No, tak to nic. Ha? Koupej se napít. Já nevím napít. Kámo, hej, byl to cesty fake, kámo, ty to nepálí vůbec. Takže To pálí vlak. pálí. Fakt. Jo. No, tak to nic. Čuráku. A lidi teď fakt, vole, to pálí. Ukáž taky snít. Počkej, ty jsi si vzal ty semínka. Kámo, na. Pálí, to pálí. To pálí. Vodu. Ha? A semínka jsou pálivý. Jo. No. Ukažte se lidi. A lidi, tohle je závěr videa a teďko jdeme reagovat na Doda. Za chvilku. Za chvilku. Tak sadím. Tak čus.